Linka 100, směr letiště. Příští zastávka k letišti. Vážení cestující, z terminálu 1 jsou odbavovány lety do zemí mimo šengenský prostor. Z terminálu 2 jsou odbavovány lety do zemí šengenského prostoru. Dear passengers, flights to countries outside the Schengen area are dispatched from Terminal 1. Flights to Schengen countries are dispatched from Terminal 2. Příští zastávka je na znamení. K letišti. Příští zastávka Terminál 3. Next stop, Terminal 3. Terminál 3 je určený pouze pro odbavování soukromých letů. Terminal 3 is only intended for the dispatching of private flights. Příští zastávka je na znamení. Terminál 3. Terminal 3. Příští zastávka na padesátníku. V příští zastávce výstup pouze předními dveřmi. Příští zastávka je na znamení. Na padesátníku. Příští zastávka u hangáru. Příští zastávka je na znamení. U hangáru. Příští zastávka Terminál 1. Next stop, Terminal 1. Vážení cestující, z Terminálu 1 jsou odbavovány lety do zemí mimo šengenský prostor. Z Terminálu 2 jsou odbavovány lety do zemí šengenského prostoru. Dear passengers, flights to countries outside the Schengen area are dispatched from Terminal 1. Flights to Schengen countries are dispatched from Terminal 2. Terminál 1. Vítejte na letišti Václava Havla. Odlety do zemí mimo šengenský prostor. Welcome to Václav Havel Airport Prague, Terminal 1. The departures from here are to the non-Schengen countries. Příští zastávka, Terminál 2. Next stop, Terminal 2. Terminál 2. Odlety do zemí šengenského prostoru. Terminal 2. The departures from here are to the Schengen countries. Příští zastávka, letiště. Letiště. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus.